nože jsou základ kuchyně. Já jsem si tady pro vás připravil pár nožů, ke každému bych vám velice rád řekl, na co se používá a jak si s ním v kuchyni můžete pomoci. Jako první tady mám nůž, který se pravděpodobně používá ze všech nejvíc. Je to relativně velký nůž, ale udělá za vás plno práce, když ho správně použijete. Můžeme si třeba ukázat, jak tady tím nožem krájíte mrkev. Je to nůž, který pravděpodobně budeme používat hlavně na zeleninu a ovoce a proto vám ukážu, jak tady ten nůž používat. Nasadíme tady tím nožem, ve většině případů krájíme takto takzvanou kolébkou, můžeme nakrájet buď proužky, anebo samozřejmě i nudličky. Takže to by bylo k tomu mému nejoblíbenějšímu a nejčastěji používanému noži. Jako další tady mám nůž tady toho tvaru, to je samozřejmě nůž na vykošťování. My si ukážeme v některém dalším triku, jak se používá například při vykošťování kuřete, kuřecích stehen, anebo nějakého dalšího masa. Důležitý je samozřejmě ten tvar, ten nůž by neměl být moc dlouhý, za to relativně tenký a vůbec nevadí, když je takový lehce flexibilní, abychom tím nožem mohli dobře kopírovat ty kosti a to maso dobře vykostit. Jako další nůž, který tady mám, tak to je takzvaná pilka. Pilka pro kuchaře je relativně důležitá, hlavně když se krájí například pečivo na nějaké sendviče, na chlebíčky třeba, anebo můžeme samozřejmě krájet už nějaký hotový sendvič, anebo třeba hamburgerovou housku. Ovšem tady ten nůž je daleko důležitější pro cukráře. Na rozdíl od kuchaře, cukrář si bez pilkového nože v podstatě skoro vůbec nepomůže, protože kterýkoliv dort nebo nějaký řez musí vždycky dobře nakrájet a právě ta pilka mu k tomu dobře pomůže. Pilkou na rozdíl od těch ostatních nožů krájíme tak, jak bychom si představili, kdybychom chtěli pilou krájet. Díky tomu se nám pečivo nedrobí a jsme schopni nakrájet hezké plátky. Ten další nůž, který tady máme, to by byl takzvaný filetovací nůž. Ten se samozřejmě používá taky velice často a ze všeho nejvíc na maso. Můžeme si to tady ukázat na příkladu třeba tady těch kuřecích prsou. Takže pokud budu mít tady to kuřecí prso a budu chtít například to maso připravit na nějaký řízek anebo třeba na roládu, tak velice jednoduše díky tomu tvaru toho nože maso rozříznu. Takhle si ho připravím na takzvaného motýlka, maso už potom jenom jednoduše naklepu a můžu ho buď naplnit nebo obalit a pokračovat v další přípravě. Samozřejmě se mi tady tím nožem velice dobře krájí i nějaké malé kousky. A nebo třeba nudličky. Tak to by byl teda tady ten filetovací nůž. Potom nějaký takovýhle menší nožík je určitě také velice důležitý v kuchyni. Tomu bych říkal zeleninový nožík. Používáme například, když chceme oloupat tady tu bulvu celeru. Samozřejmě můžeme použít i škrabku, ale na takové té hrubší části toho celeru se nám bude velice dobře hodit tady ten malý nožík, který můžu takhle postupně ten celer očistit. A pokud by to nebylo zrovna na čištění celeru, tak určitě například při loupání rajčat se mi tady ten nůž bude hodit díky své špičce a díky tomu tvaru jednoduše připravím na takzvané blanšírování a rajčata velice dobře oloupu. Tak tady to by byl takový ten základ, těch základních 5 nožů, bez kterých se v kuchyni určitě neobejdeme. V každé kuchyni bychom takové nože měli mít. A já jsem tady potom ještě připravil pár takových speciálních nožů, které nejsou třeba tak úplně důležité, ale když je mít budete, nic se nestane. A v každém případě je zajímavé si o nich něco říci. Tady ten nůž, to je vlastně takový sekáček čínský. A ovšem Číňani ho nepoužívají jenom jako sekáček, ale také jako nůž. Má velikou výhodu v tom, že cokoliv ukrojíme, tak můžeme díky tomu tvaru jednoduše i sebrat z toho prkénka a přemístit tam, kam budeme chtít. Ovšem naučit se dobře pracovat tady s tím nožem, to vyžaduje opravdu hodně času a hodně trpělivosti, takže nevím úplně, myslím, že tady ten nůž úplně v kuchyni až tak potřeba není. A tady ten nůž, ten má takový velice speciální tvar, je to v podstatě nůž na jakoukoliv kvalitní sušenou šunku, jako třeba parmskou, anebo kvalitní sušenou španělskou šunku. Pokud si ji koupíme v celém kuse, tak přesně takovým nožem se ta šunka krájí. Díky tomu tvaru a tím, jak je ten nůž opravdu hodně dlouhý, tak můžeme
takzvaně krájet jedním tahem a ty plátky jsou díky tomu hezky hladké. Další nůž, který tady mám, tak to je taková velká specialita, ono to vypadá spíš jak nějaké nářadí do dílny. Je to ústřicový nůž a tady tím nožem, takhle špičatým, se otvírají ústřice. Takže až budete někdy chtít vyzkoušet čerstvé ústřice, budete potřebovat tady takovýhle nůž, aby se vám dobře otevřely. A ten poslední z té sbírky, který tady dneska mám, tak to je takový vroubkovatý nůž. Jeho v podstatě jediná funkce je nakrájet hezké zdobné plátky. Takže pokud tady máme tu mrkev, nakrájím si plátky té mrkve, které potom na tom talíři a nám mimo jiné udělají i hezkou ozdobu. Takže dneska jsme si ukázali, jak si kuchyni vybavit noži a kterými noži. A teď se podívejte na krátké shrnutí.